Ve Valašských Kloboukách se konal již čtvrtý ročník akce Business Dinner, kterou pořádá Kloboucký podnikatelský inkubátor spolu s městem Valašské Klobouky a Národní agenturou Czech Invest, pobočkou Zlínského kraje. Při této příležitosti se již tradičně oceňovali podnikatelé regionu Valašsko-Kloboucka za jejich úspěšnou činnost a přínos pro rozvoj zdejšího podnikatelského sektoru. Předávání cen předcházela přednáška od předního moravského vědce Pavla Nováčka s aktuálním tématem Život v době klimatické změny. V kategorii Začínající podnikatel Startupista roku si cenu převzala Veronika Ovesná z Valašských Klobouk, která peče moderní, odlehčené dorty plné ovoce. Projekt zaměřený na chuťové buňky s názvem Baked by Veronika už dříve uspěl na krajské úrovni v soutěži Můj první milion. Jaké je tajemství dortu od Veroniky? To, co dělám, tak samotné mě to musí chutnat. Používám kvalitní ingredience, třeba čokoládu, mascarpone, různé smetanové krémy, ovoce, kvalitní suroviny. A váš nejlepší produkt? Tak já si myslím, že je to určitě čokoládový dort s mascarpone krémem, poletý čokoládu a ovoce. To je taková moje topka. Z Nedašova pochází včelí med a řada včelích produktů výjimečné kvality. V pogenerace děděné tradici s neutuchajícím nadšením pokračuje Karel Kolínek, který se může pyšnit titulem Živnostník roku. Jsme jediní producenti takových speciálních včelích produktů v republice. Máme taky internetový obchod a ty produkty jsou pilperga, mateří kašička, propolis. I když propolis už dělá víc lidí, tak ten pilperga, mateří kašička, když půjdete koupit do lékárny, tak pravděpodobně bude určitě od nás. No. Takže do Prahy už nebudeme vozit jenom slivovici, ale už i medové produkty z Nedašova. Přesně tak. Například v Praze, kousek vedle Koně na ulici Opletalově, máme přímo obchod, do kterého dodáváme. Není teda náš, ale odebírají od nás už řadu let a půlka Prahy chodí právě tam pro naše produkty. Druhé půlce to posíláme přes internet. Další ocenění bylo uděleno firmě Zlínské stavby akciová společnost za developerský projekt bytového domu na ulici Luční. Ve městě Valašské Klobouky takto vzniklo 22 nových moderních bytů, které by jinak město z vlastního rozpočtu nemohlo postavit. Cenu Inovace roku 2019 získala firma Elkomat Service SRO se sídlem v Nedašově, která rozjela výrobu dřevěné modulární architektury. Bohaté zkušenosti ze stavebnictví a elektrocelků vedly k myšlence vyrábět modulární domy, které jsou ideální variantou rychlého a levného bydlení na vašem vlastním pozemku. Tak dá se říct, že vlastně víme i o nějakém vývoji ve světě, co jde, frčí, a na základě toho jsme chtěli na tuto i nějakým způsobem reagovat. Bylo to první nějaká jenom myšlenka, ta myšlenka se chvíli utvářela, ale vypramenilo to tento modulový dům s tím, že jak jsem řekl, máme ty zkušenosti ze stavebnictví, známe technologie, umíme prostě v tomto oboru docela pěkné věci, jsou za námi vidět, a na základě toho jsme prostě vytvořili něco pro koncové zákazníky, a to může být, jak jsem říkal, jak město, tak to může být podnikatelská sféra, tak to může být i obyčejný člověk, který to využije třeba jako bydlení. Výhodu i proti konkurenci vidím takovou, že máme svůj modulový dům, prezentační modulový dům, kde si koncový zákazník nebo potenciální zákazník dokáže přijít, ošahat věci, vidí, jak to ve skutečnosti to zpracování je. Není to jenom nějaký půdorys, který někde prezentujeme na webu, jak to dělají nějaké firmy, ale je to skutečně produkt, který tady je mezi námi a dá se navštívit a projít celé to zázemí toho modulového domu. Akci zpestřila také vernisáž nového startupu v oblasti výtvarného průmyslu v podání Michala Pášmy. Protože celá akce je svým charakterem společenskou událostí, v průběhu gala večera bylo slyšet moderní skladby v podání hudebního souboru Trio Con Amore.